jsem zpátky. Fizi a Ondra Volček. Co se děje? Je tohle snad 2019? Jdeme na to. Dneska je takový první den, kdy sněžilo venku. Merry Chrysler! No a vánoční track nám vydal i náš úžasný, skvělej Fizi. Ale jako 500 000 za 4 dny, to je crazy. Severní pol, 24. prosince 2022. Wow. Nejenže Fizi kvůli videoklip letěl na severní pol, on dokonce i kvůli tomu klipu cestoval v čase, guys. O můj bože, anděl! Anděl! Fizi dokonce sehnal do klipu i živého anděla skutečného. To je Zůstaň 12! Multiverse je real! Ale ne, okej. Že jste i přes všechny ty jako reakční videa se objevil u Fiziho videu. To mám radost, na to se dobře kouká, že komunita se tak jako zužuje, dělají se kolaborace mezi sebou. Kolaborace, který bych jako v životě nečekal, to je skvělý. Pro tohle žiju. Ale ne, stej 12, ty unavený. Ale ne, stej 12, ty si nemůžeš usnout na sněhu, to zmrzneš. Vánoční mise. Wow. To úplně vidím, jak to vznikalo. Potřebujeme vánoční track. Christmas type beat. Díky Humi, geniální nápad. Že to byl Travis Scott normálně. Tak co jste všichni? Ale ne, stej umřel. Tak co jste všichni jedy? Stej, vstávej. Ježíšek dlouho nebyl online, a co Vánoce? Vypadá to, že ho snad zasypala bánice. Vypadá to, že letos musí dárky dát Fizi. Nacpeme Fizi track, už jedeme po dálnici. No, tak to teda má jako těžký úkol. Já jsem vždycky jako cenil Ježíška, jak to zvládne obět tolik domácností za jeden večer. Fizi jakože bude těžký se mu dorovnat. Letos musí dárky dát Fizi. Nacpeme Fizi track, už jedeme po dálnici. Nápisy, stylový oblečení. Jako je mi jasný, že ten song je cílený prostě pro děti, jo. Ale úplně vidím, jak ty děcka to rokujou v těch třídách. Tohle učitelko, zasilte ten banger, to není možné. V lednu ve škole se všichni zase jako noví. Vítej ve fyziku, každému se ty věci hodí. Plyšák a Borise, ať už se večer sám nebojí. Přesně, já říkám přítelkyni vždycky. Potřebuju Plyšák a Borise, protože večer ty stíny a ty divné zvuky místnosti mě děsí. Kocourek Borísek by mi pomohl, ale dostal jsem kocoura Boríska? Ne, nedostal jsem ho. Tady, koukněte. Koukně, jak by se tam vyjímal. Tady někde, mezi tím bordelem. Fyziku musí letos zachraňovat Vánoce. Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent, nebo má... Tady Ježíšek je mrtvý, jo, nezvedá telefon, on je reálně dead. Jste ho zabili v tom klipu, kaput, špinito. Co bude s Vánocem a Fyzišop ten záre. Ale jako je dobré, no, že Fizi takhle vzal na svoje bedra to, že děti budou mít dobrý Vánoce, protože víte co, jako svět je takový jako v krizi, hodně rodičů třeba nebude mít na dárky, tak to aspoň ti rodiče můžou na někoho hodit. Tati, proč dneska pod stromečkem nic nebylo skoro? Protože Ježíšek umřel a nahradil ho Fizi, no a ten se na nás vyje. Santa není, nejsou sani. To je rady! Pane bože, tohle je úplně že Multiverse of Madness. Tohle je víc Multiverse video, než byl celý Doctor Strange poslední. Wow, ty kolaba hrozně cením, to je strašně skvělý, je. Má takový ten old school vibe look, když se tady všichni nehádali a nenadávali a netočili reakční videa. Nebi, uhni přijedeme my. Ježíšek měl asi problém za nimi. Ježíšek i s babiš, konfirmet. Zeptej se Santy, o co jsi napsal v dopise. Nebude vědět, pošlem na něj Borise. Chámo, to se úplně zvrtlo. Ježíšek je mrtvej a Santu chtějí zabít, jo? Celá fyzikru chce zabít Santu. Wow. Si stromek ještě přidej popisek, že chceš pod ním plyšovýho Borise. To je tak skvělej brainwash na děcka. Wow, to je normálně. Jakoby z jedné strany mě mrzí, že jako kluci z Fizi Stylu je super, že oni do toho dávají takový effort, je super, že do toho dávají prachy, jo, videoklip je hezký, jde vidět prostě, že tam jsou peníze, které by se do toho dali. Ale trošku mě vždycky troši liničku mrzí, že se to vlastně potom zaháže tím, že je to jako vlastně jenom jako reklamní promo. Víte, že ta věc nevznikla jenom proto, protože chtěli vytvořit song nebo chtěli vytvořit nějakou jako del, ale že to prostě vzniklo jenom proto, aby to prodalo merch. To je taková ta jedna věc, která mě trošičku mrzí, že tam jako zatím je vlastně jako víc než ten song, je vlastně jako tlačení toho merče. To jsem jako udělal Creep, že jo, minulý rok. Ram, bam, bam, je to ten nejlepší merch. Před minulý rok, já nevím, ten čas utíká, takže jsem se v tom ztratil už.
Kámo, a teď si představte, že po vánoční večeři přijdete ke strovečku a tam celá Fizzy crew, normálně Humy, Fizzy, Víťa, všichni tam jsou a dávají vám tam plišovýho Boríska. Co uděláte? Ale zase lidi, když si pustíte tuhletu část tohleto videu pospátku, tak je to skvělý mini short film o tom, jak Fizzy okradl děti a vzal jim všechny dárky pod stromečku. Dobrý, já fakt strašně kecám, že? To je úplně strašný. Ježíšek je dead, hej. You established a lore, tak se toho držte. Normálně to tam přiznejte. Ježíšek je mrtvej, děti. Žádný dárky nebudou, protože je ekonomická krize, jsme v píči. Tady to je leaked footage, jak funguje Česká pošta. Takhle, takhle doručují zásilky. Tak se těším, až to budu hrát normálně v klubech a budu v mošpitu být. Oh my god, Jesus is back! Studio, text, top line, update. A vy jste si to nenapsali, hej! To mě fakt mrzí. Já chápu, že texty písniček si nechávají psát i popový stars. Když máte jako prachy, tak si můžete zaplatit někoho, kdo vám to napíše, zaplatit někoho, kdo vám vymyslí frázování nějaký, zaplatit někoho, kdo vám to nahraje, zmástruje, zaplatit někoho, kdo vám to natočí, jo, zaplatit někoho, kdo vám to sestříhá, jo, a blablabla. Takže vy tam jste vlastně jenom jako taková ikonka, no. To je takový, to mě zase jako mrzí trochu, ale chápu. Fajn, trošku mi mrzí, že to není ta jejich produkce, že si to jako nenapsali sami, jo. Já mám rád jako takovou tu poctivou youtuberinu, kdy si youtuber udělá vlastní song, sám si ho napíše, sám si ho natočí, sám si ho sestříhá a kámo, sám tam zahraje i všechny role. Ne, to samozřejmě ne. Každopádně tomuhle videjku bych dal hodnocení a myslím si, že do příště to ještě vypilujou a bude to skvělé. Damn it down! Já se přiznám, já mám pořád u Ondry Vlčka daný odběr. Takže vždycky, když vydá nějaký random video, tak já tam mám ještě jako pravej masochista, tam mám jako zvoneček, takže mi to ještě vyskočí do notifikací. No a před několika dny mi vyskočilo video, který prostě jako takhle se mi zarylo do hlavy normálně. Našel jsem svoji přítelkyni v popelnici. To je skvělý. Našel jsem svou přítelkyni v popelnici. Je podle mě peak contentu. Tohle je to nejdál, kam můžeme jako civilizace zajít. A všechny ty miliony let evoluce směřovaly k tomuhle momentu a k tomuhle náhleďáku. Jdem si dopustit, hele. Máme tu 17 minut, tady na nás čeká 17 minut čisté zábavy. Minule v tom videu, kde jsme vlastně se dívali do popelnic, nebo jestli tak můžeme říct... Nice! To je skvělý úvod. Proč? Počkej, teď fakt nevím, ale vypadáš jak vrah z Dark Webu. Vrah z Dark Webu, já zapomněl, že tenhle ten lore tam je ještě. Až tak, já jsem chodil takhle. Dark Web, počkej, ty takhle chodíš teď celý týden třeba? Jako celý týden ne, dneska je pátelý. I v těch rukavicích. A krásný Calvin Klein peřovka, vidry penny, frajer, fešák, sedí mu to. Požehnán buď Ježíš Kristus. To ne, to konečně mám lidičky na sobě skvělířovské rukavice na vybírání popelnic, ale každopádně nás dělá videa. Jo, na vybírání popelnic lidi, vždycky si pamatujte, berte si rukavice. A nebo to nedělejte prostě. Dneska tady máme trošku rušno, jsme trošku na místě, kde no, jsme jinde než předtím. Jo. A jo, vy jste jinde než předtím, Ondro, kámo, základní chyba. YouTube je velký rybníček. Bojuješ s dalšíma stovkama creatorů a každý chce získat čas svých diváků. Když to klikneš a 30 sekund tam říkáš: "A ty vypadáš jako vrah z Dark Webu." Ne, kámo, když už točíš videa z popelnic, tak prostě podívej se na mistra Beasta, podívej se na jiný tvůrce. Začni hned akcí prostě. Boom, dneska máme 5 popelnic, 10, 20. Mě vybrat, co jsme tam našli, rozmazané věci, úplně. O, kolik to stálo? Vydělali jsme něco? Našli jsme tam draka? Já nevím, kámo, prostě straight into action. Začne video, sypej to do těch lidí. Bum, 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 bum. Takhle, když to začne a 40 minut tam říkáš: "No víte, tak dneska počasí je takové, že prší," tak to všichni vypnou. Instantně, kámo, takhle, seš gone. A je větrno, tak... No je větrno ještě, Že doufáme, že to půjde slyšet. Já mám takovou challenge pro nás dva. Nemusíš ani dávat, koukej. Zase, jo, když to stříháš a vidíš, že ten zvuk jde slyšet, tak vystřihni jakýkoliv poznámky, že doufám, že to půjde slyšet. To tam nechávej, jestli se ten zvuk jako kapne nějak. Ale jestli ne, tak to dej pryč a ušetříš dalších 5 sekund, který tam nemusí být. Prázdný slova, vystříhávej prázdný slova a udržuj grading toho videa. Tak. A
za tenhle seminář ti pošlu fakturku. Asi pokud viděli to video, tak ví, jaká byla ta první. Ta byla zábavná. Plnici, ano, bylo to super, mám se poblil z toho směnadu, ale nevadí. Další, nepočítej s tím, že ti diváci viděli to tvoje předchozí video. Takhle cílíš na strašně malou škálu lidí. Cílíš prostě jenom na těch 5000 lidí, co vidělo to minulý video. Ber to tak, že každý ten člověk se na tebe dívá poprvý. Musíš je... Chápeš, co jsem teď říkal. Jinak oblečení takové černé, takže nebudu tak moc vidět. Měl jsem si předtím světlé kalhoty, světlou mikinu, takže to bylo jako blbý. Teďka jsem celý černém, takže jsem připraven na to potopit do hlubin popelnice. Takže ale... vlastně dneska by ti to nevadilo. Calvin Klein bundia. Jsem připraven skákat do h***n, jestli je to ready, jsem full v černém, nepůjde mě vidět, ale do budu skákat úplně odevzdáně. To nemusí říkat, že ne, ale máme to něco hlavně i pro tebe, že to není jako, že pro mě... Paní jde vzadu a říká, ježíš, Ondra Vlček nám zase vykrada popelnice, snad jsem tam nedala nic strašného, co nás trapní na internetu. Věřím, že dneska jich bude trošku více, protože jsme na spotu, jsme byli už nějakou dobu, většinou jsme tady našli pěkné věci, takže jdeme na to. A jelikož jsem to vymyslel já, tak začínám já. Matěj... Je super, že jsi na to pyšnej, že jsi vymyslel takovou challenge, že budete vyhrávávat z popelnice a pak si porovnávat doma lepší věci. A můžeš jít na to. Lidi, já začnu u těchto popelnic. Kámo, to video začíná tak dlouho, že bych byl schopný tady uštrikovat svetr. Normálně upletl bych si tu šálu. Upletl bych si tady rodinu druhou normálně, takhle. Jak dlouho to video začíná. Jelikož jsme u nich přímo, takže jdeme na to. Mám tady hnedka první dvě, takže to budu mít hodně rychle. Tak, koukám. Za tak dlouhý začátek videa v té popelnici najdeš Lambo. Ale ne, pozor, on tam najde přítelkyni. To představa, jak Ondra vytáhne z té popelnice nějakou tu ženskou, co tam žije týden a on. Budeš moje holka. Hnedka tu máme něco. To je protože... přesně video, který bych si chtěl pustit u jídla. Je... Nevím, co to je, asi nějaké světlo bývalé. A je tu kabel, a kabel... Bývalé světlo. Možná jsem to říkal, ale je to strašně vtipný, jakože, ne že to bylo kdysi světlo, ale že to je bývalé světlo. Matěj právě divuje celkem zajímavým způsobem. Matěj? To je jak na začátku toho minulého videa. Mám koníčka. V té Calvin Klein bundě se tam válí v těch h***ch a dělá. Doufám, že najdu něco dobrého. Nechci moc zdržovat, ale musím tyhle ty popelnice teda jsou přímo jakoby. Nechci moc zdržovat, už si mě zdržel 4 minuty 27. Lejčka, aspoň když budete vydat to nějakou velkou krabici, aspoň nějak se šlapnete, ať protože fakt zabírá to strašně moc místa. Aspoň message, normálně. Experti na trash. Ondra tak dlouho točil trash content, až reálně točí trash content, kámo, to je úplně full circle. Už jsem si vzal své rukavice já, je mojich 5 popelnic, jak řekl sám Matěj. Matěj měl celkem štěstí, měl asi 4, možná 5 nálezů. Jsme to viděli, Ondro, ty máš strašnou tendenci rekapitulovat a mluvit věci, které nikoho nezajímají, ty máš strašně prázdný slova. Začneme asi tím nejhorším, což jsou plasty a uvidíme. Takže jdeme na to. No, plasty. Ale říká se, že video nemůžete cítit, ale tohle vyloženě cítím. Já mám pocit, že musím vyvětrat v pokoji, jak tady z té obrazovky na mě jako lítají ty odpadky. Já mám pocit, že tu smrdí se na... Jinak toto už je moje druhá popelnice, jo, ať víte, zatím nemám vůbec nic. A my to víme, my to vidíme. Ne, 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 tohle je nechutný bordel. Jseš v popelnici, kámo. A nějací koníci, jo, takže asi tady 5 různých časopisů pro děti, takže to si určitě beru, nevím. Kámo, ty nahráváš těm mímům normálně, celý internet tě mímuje, že chodíš s malýma dětma a ty první, co vytáhneš z popelnice, jsou, kámo... Časopisy pro děti? To ti nedošla ani ta spojitost? Matěj, já si připadám, nebo mi připadá, že to je nějaké divné ta popelnice. Jako jo? Dívej se na to. Ona se furt nějak jako zvláštně hýbe. Jako jestli to vidíte lidičko, ona se fakt jako divně hýbe. Počkej, ukaž to. Co tam bude? Co tam bude? No snad tam nebude to, co jsi vyzradil v tom názvu toho videa. Já se fakt jako nehýbu. Protože jako nevím. Oh, to je divný. Wow. Já bych řekl, že se to asi podíváme. Ale... Takhle Ondra si myslí, že budou reagovat lidi na to video, že budou dělat. Otevřeme to najednou, Matěj. Společně, určitě. Společně! Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Jsou dvě holky rozmazané. Ondro? Počkej, ale co to je? Ne, počkej. Jako, já ty obličeje poznávám a věřím, že ty taky. Tory, neměla jsem nahoru být jako dneska dele ve škole? No
základce určitě. Místo toho je v popelnici. Proč ten největší pík toho videa je rozmazaný? Proč jsou ty holky blurry? Tady nic nedává smysl? On jakože tají tu svoji přítelkyni, nebo? Wendy? Neříkala jsi nahodou, že máš být s kamarádkou? Ne, počkej, to teď trošku nechápu, proč jsou jako dobrý, chápal bych cokoliv, ale... Oni to jsou popelníci. Prosím, že to jsou obě jejich přítelkyně, a oni jim řekli, ať si do videa vlezou do popelnice, prosím, ať to tak je. Ano, oni nám k tomu, počkej, nevěděli nahodou, že budeme točit video. No, to možná jo, protože, ale takhle, oni to mohli, ale nemohli vědět kde. A za prvé, obě dvě se štítí popelnic. Tak to nechápu už vůbec. Je pravda, Matěj, že tahle popelnice je trošku čistší, než bývají normálně? Teď celkově je nějak uvnitř docela čistá, ale... Vemte si, jak ty holky tam sedí, koukají na ně a ti dva kluci. Hej, co tu ty holky dělají, když se bojí popelnic, hej? Jako holky, tohle bych k vám neřekl. Oni tam nešli dobrovolně? Oni mi to vůbec nevadí, protože aspoň máme motivaci tamhle spolu. Ve čtyřech. Já končím. Končím s tímhle.